Takže ahoj lidi, já vás vítám o tady toho Castle Track, no tak nějak. A tady s mým kamarádem Danem. Ahoj. Sakra. No a dneska to bude jenom zkušební verze. Já jsem si ji stáhnu, protože nechci platit $14. Nevím, kolik je to na koruny, ale prostě nechci to platit. Když bych na to asi měl. No, tak ne, to nejde. Možná si tady to video, teda tady tu hru už vidět třeba od Flyguna. Určitě doporučuju. No a sakra, to muselo bolet. A prostě to, abych to vysvětlil pro ty, který to nesnají, tak je to, že tady skáčete po auto, prostě po nákladácích nějakých. A jako, prostě musíte dorazit až tam do cíle. Máte tady třeba i sprint. Což moc nechápu, ale můžete udělat bouračku. A kdo by to rád udělal? Teda kdo by to nerad udělal? No, já bych to rád udělal. No, dobrý. Ale to nemusíte přeskakovat, to stačí jenom... Taky hrát kola. Nebo stačí jenom prostě jít jenom na to nákladáku a to už je potom docela o ničem. Viděl jsem, kde je cíl. No, vidím. Zkoušeli jsme to natočit a jako hlavně doufám, že půjdu slyšet. Tak Dan bude taky hrát, jenom já mám poslední pokus a bude hrát zase Dan. Ano? Aha. A potom ještě pro vás mám takový menší překvápko. Nebo ne moc překvápko, ale prostě takovou věc, kterou asi hodně lidí zná. Tak on hraje mimochodem Dan. Kamera, dej si trochu pozor na to. Jo. A tady můj kameraman Dominik. Ahojky. Bratr Dana. No. A proč narazíš pozad do těch skel, kámo? Hele, tak jelikož ty tam furt se narážíš. A ty tam furt narážíš, tak si třeba chvilku se svést. Máš poslední 2 pokusy a potom zase hraju já. Tak. Mimochodem když skočíte, tak můžete se dostat i dozadu. A tak tady je hlavně o tom, že skáčete přes ty nákladáky, nebo vozy prostě. A ty třeba jakoby auta jsou prostě i na nějakých různých levelech. Třeba, že se sráží, jako třeba teď. Nebo že jsou tam nějaký lední, kde máte už i cekášky. Tak dám to asi dál, kráčím nudným způsobem trochu. Zatím máme finální skóre 601. Tak tady už je to rychlejší. No, jak říkám. To auto ne tam. Já radši budu tady. Já jsem vám vyletěl z mapy. Teď jsem bych to zkusil. A bra! Ne, škoda. Mám poslední 3 pokusy. Ne, co to? Poslední 2. 1. Tak to chci asi se... Dej mi poslední. Tak poslední. Co to sakra? Poslední. Tak pojď, poslední. Musíš na ten vlak postupně. Bouračka? Jo. Tak on zase hraje Dan. Teď to tady exploduje. Děkuji. Děkuju za nic. Viděl jsi to, jak se hraje takhle. Máš poslední 3 pokusy. Jak to bude troubí, Archil. Já tady tu hru fakt miluju. 2 pokusy. 1. A možná se divíte, ale tady ta hra je docela jako fakt těžká. Tak to moje auto. Moje autíčko se žije, nikdo jiný, jenom moje autíčko, krásné. Ferrari. Skoč tam, rovnou ta skoč. Tak, dobrý. Tak uvidíme, co bude tak. Tak on je to trochu víc zajímavý. Poslední 3. Já schválně zkusím být jenom takhle. No tak to asi není moc chytrý. Poslední
No vím jak na to. Zatím vím jak na to. Já vím, protože oni vždycky jsou takhle v těch zadech a nakonec se nabourají. Co to je? Zničili skálu? What? To jsou aký retardi. Jo. Já tak to už se nedalo, kámo. Poslední jeden. A pak ruje. Kámo. Hej, kámo, Ještě jeden. kámo, ale jako tady to už je docela fakt těžký. No. Co Jak- to? Ne, skály! Já nechci bobby skály. Jak skály můžu, jak auta můžou rozbít skály. Já nevím, ale v nějakém množství asi jo. Jako když si představíš, že je tolik autobusáků. A jako škoda těch lidí, no. Kamo! Že by... A neskákej, jo, neskákej. Jak se svaz. Jo! Dal jsi to. No, jo, dal jsem to. Počkej, ono tam byl nějaký. Já jsem měl nějaký bonus. Wow, jsem si... viděl jsi to. Jo, viděl. Ne? Když se chce, určitě koukněte na můj Facebook. Jmenuji se, teda pokud Facebook máte, tak se určitě koukněte, jmenuje se tam Michal Horecký. A nějak, tam mám obrázek takový medúzy. Kámo, viděl jsi to. Tam byla ta bouračka. Jo. To jsem Kámo, tak teďkon to bude dobrý. Tady to reaktor. 3 leta. 4, 5, 6, 7, 8, 9. Co to? Viděl jsi to auto, jak bylo obrácený. 4 pokusy. Kurňa. Hej, Další. ale hej, ono to dává bonusy 350 Jo, za dává to nějaký flying truck. Jo, že lítá. Ne, že ty autobusy úplně všude lítají. Jo. Hej, pojď kamo. Ne, můj autobusáček. Až. Viděl jsi to? Hej. Já jsem dole na mapě. Poslední 3. Já to musím asi rychle proskákat, nějak, já nevím. Poslední 2. Jo, rychle to budeš muset proskákat. Nějak víš. Ještě Co to sakra? ještě Poslední před tím výbuchem. Jo, zkus se držet. Čeho? Teď poslední. Jeden. Zkus se držet těch uprostřed aut. A teď skoč. Počkej, tak já poslednu tvoji radu. Poslední jeden. No Tak. jako tam to, Pojď mi to. tak na. Jo. Já nevím, já vidíš, tady už je to trochu problém. Jo, mě ale... Hej, málem kamo, a tam jsou už ty díry. 184 bodů 4. dostal navíc. Dobře ty. Pojď! Málem kamo. Jo, ty musíš jít co nejblíž k nim. No spíš musíš hlavně rychle. No. A když jsi skočil na tamté, tak to už si ještě chvilku žil. Počkej. Máš poslední 2 pokusy. Cože? To je poslední jeden. A jdu se držet taky. Ne! Ještě jeden. Au. Jo. Ne. Kolečko. Tak. Ne. 4. Hej, co když zkusil, já mám nápad. Co když zkusil tentokrát tady to auto? To tady trochu probourává. Dobře, jo. Ne, málem. Málem, Ale no. i to by, ale viděl jsi to, takže i to by asi jako Poslední 3. nezvládlo. Skoč. Drž se. A tam už žádný auto. Ne. Jsou rychlejší než ty auta. Projedou se rychlejší. Poslední jeden. Já zkusím skladně být na tomhle druhém. To Tak ne. Ne, pojď sem. Ještě Kamarád. jeden, poslední pokus. Kamarád, pojď sem. Jo, ty musíš takhle a drž se. Tak, sprint. Hej, málem, kámo. První. A víš, jak úplně oni už tam... Jak tam úplně bourají. A musíš to počítat, já to počítám. Natáčíme 9 minut. Upozorňuju. 9 minut. 9. No 9 a 3 Ale čtvrtě. vy si myslíte, že to je lehoučký, ale to je fakt těžké. To jsem říkal, no. Skoč.
A nějak v dalších levelech, Cože? nějak v dalších levelech tady máte i to, že si můžete nějak ciháknout k tomu autu, což se docela hodí jako. Viděl jsi, jak si to přiskákal? Hej kamo, pojď kamo. Ne, tam, kdyby si tam skočil. Ne, posadí. Tak, teď to nechám projet. Tak ne, to byl špatný nápad. Jak se úplně tlačí. Ne. Pojď. Jo. Pojď kamo, na něj. No, Davaj, máš železa. Jo, už vím, ty musíš skákat furt dopředu tím sprintem. A tak to je- tě zrychluje. Já nevím, ale zase. Jo, máš to. Pojď. Dobře. Pojď. Že bych to dal? Jo. Jo, já to dal, kámo. Nech to dojet. Nech to úplně dojet. Já jsem Já to jsem dal, to- kámo. Můžu ještě? Jo. Jo, tady už jsou ty cekášky. Jo. To už bude trochu těžší, no. Co? Jak je to odpinklo? Jak vidět? A poslední 2 pokusy. Ono ti to úplně odpinkne. Poslední jeden. Ne 2. Jo, 2. To si vymýšlíš. Musíš Hajdala. co nejrychlejš být. No a teď, jo. Mama. Jo, dobré, Míša, dobré. Já musím skákat sprintem, až budou, takže oni u sebe. Poslední jeden. Nebo kolik? Jo, poslední jeden. Jo, můžeš. Poslední jeden. Že by. Poslední jeden. Ano. Pojď. Poslední jeden. Dobrý, a to Super, Tak nice. tyko na chvilku Dominik. Dobrý. Tak dej A. Beast ever level. Kamo, další. furt 2. Ne, forest. Jo, To je jako, že... Hej kámo, tak to už je, tak to už... Jeden. 4. Sakra, Já to ne? počítám. A mimochodem Dominik to hraje poprvé za život. A taky to Já tak nějak taky. poprvé v životě vidí. Já taky. Takže... A Dominiku! No tak. Sprint dáváš tím RT, když ho držíš, tak máš sprint. Tímhle. To vidíš? Paja. Vaja kaka kau vaj. Nope. Kolik ještě má pokusů? Asi jeden. Poslední jeden. Poslední. Hej, Bonusový. paja. Dal si. Tak pojď drž. Počkej, ještě chvilička. Ne, počkej. Prosím, počkej. Ne. Že by. Že by kámo. Hej, tak Ne. ne. Počkej, to Dominiku. pokračuje ještě dál. No tak tam doprava jde vidět ten cíl, vidíš? On tam jde trochu vidět, tam doprava úplně. Dominiku. No trochu. Dobře, prosím vás. A pak Tak, byla to zajímavá hra, jenom trošku to ovládání, trošku by to chtělo No právě, že si ono je to... zvyknout na to a... Ale ne, a Dominiku, ono je to naschvál právě, že je to... Aby to právě, že bylo těžší. No, ale musíme si na to zvyknout. A... Musíš ty. Hej, zkus to. Ne, počkej, na tu kladu ne, protože... Příště Úplně do zase ksichtu mi to dalo. Jo. Já se držím. Tak. Pojď na to. Ne, škoda. Tak lidi, bohužel, pro dnešek to bude asi všechno. Já se s vámi loučím a nazdar. Rozlučte se. Nazdar. Nazdar. Ahojky. Čau.